Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český Vidlák, a vítejte u tohoto dnešního dalšího let's playe na hru Králíka Zajíce Super Zeta v rámci Zachraňte čas České televize Dčko. Tak, v minulém díle jsme byli v 19. díle a bylo to velmi zajímavé, takže určitě pokud jste to nestihli, tak se podívejte na díl a taky dejte hlavně odběr pro více videí, ať vám slepice snece víc vajec. Hlavně ať vám neuteče ani jeden díl, to by byla škoda, protože já budu natáčet i adventní kalendář České televize Dčko, takže to bude super. A jdeme na 20. díl, jsem zvědavý, co se dneska stane, co tady bude. Wow, dívejte se na to, jak to tady valí. Úplně to tady lítá, člověče, tady ty větry. To je větru, tady někdo měl hodně čočky. Tolik větrů, to jsem neviděl pěkně dlouho. Každopádně jdem to prohlídnout tady trošku, jak to vypadá. No, já si myslím, že to bude divoký. Bude to tady lítat pěkně, ty lístky. A tady, když je naházíme sem, tak už jsou v bezpečí a můžeme je v klidu pak odeslat do kontejneru. Takže důležitý je lístky dostat kam? No, tam doprava. To bude to člověče, to je ale fukár, to je pěkné uklízení tohleto. A nebo dolů, silou, ale to se nevleze. No a dívejte, jak tady lítají, lístky jsou zablokovaný, se zbláznili. Neví, co mají dělat. No jo, no. Tak to máte s lístkama, někdy prostě neví, kam mají lítat. No, až zaletijou tam, kam nemají. Ale co docela pomáhá, teď koukám, je to odrážení. Když se odrazíte a dupnete na brzdu, dívej, takhle prásk, tak to taky jako pomáhá. Celkem. Tyjo, to je jak citron, člověče, tady ten žlutej darebák. No, krásně to lítá. Jojky, to jsem nečekal. Pojď, hezky, pojď na to. Lístky. Já už z těch lístků hrabe, dneska už jsem udělal hodně levelu. Mě už z toho hrabe, člověče, lístky. Se mi o tom bude zdát, ne? Mám pocit. A lístky, hops, pořádně, zafukaj tam, zafukaj do toho lístku, už mě, ty mě nesar, ty lístku, výborně, výborně, to jsem tomu dal, a fukaj, fukaj, ty brá, to je paráda, dívej se na to, jak se tam nahrnulo a poslední dva lístky, šup, honem do kontejneru, výborně, výborně, zvládli jsme to a šup, se zajícem do kontejneru, výborně, ukládáme pozici, zvládli jsme 20, perfektní level a otevřela se nám 21, tak jsem zvědavý, co tam bude příště, tak, to se dozvíte jedině, když dáte odběr pro více videí a uvidíte, co se stane příště. Tak to je ode mě pro dnešek všechno, já doufám, že se vám to líbilo, dejte like a já se na vás budu těšit někdy příště. Zdraví vás Český Vidlák, mějte se krásně a nazdar, čus!